Církve. Církve jsou jedním z dlouhodobých ovládacích programů sil temna, které dříve, ve středověku, masivně, když nebyly média a politika, ovládaly lidi. Ale i nyní ještě působí manipulačně v celé společnosti. Některé varianty jsou typu sekty, kde je manipulace a omezování svobody člověka zcela průhledná. Tato planeta má rekord v počtu církví a sekt v rámci této oblasti vesmíru, což ukazuje, jak vydatně zde síly temna působily a působí. Smyslem těchto ovládacích programů je přeprogramovat myšlení lidí tak, aby nepoznámkáli základní kosmické zákony, princip lásky, vlastní odpovědnosti za sebe, svobodnou vůli, včetně reinkarnace, a tím vést lidi i nadále ve tmě jako stádo ovcí. Sekty jsou utvářeny silami temna proto, aby při svém sebezničujícím konci zastrašili lidi, kteří se touží spojit s vesmírnými lidmi v časech následných, což se právě nyní děje, a také po evakuaci bude tento ovládací program využit k tomu, aby zbytek obyvatelstva zastrašili tím, že evakuovaní lidé byli usmrceni, popřípadě uneseni. Zde v českých zemích na tomto dobře pracuje takzvaný Společnost pro studium sekt a náboženských směrů pod vedením P. Vojtíška v Praze. Vše je předem rafinovaně promyšleno silami temna, ale jejich ovládací programy nejsou stoprocentní, na některé kroky sil světla silám temna chybí, technologie, což můžeme nyní při šíření rozhovorů pozorovat. Křesťanští náboženští vůdci se rozhodli reinkarnaci odstranit z původního učení, neboť se obávali, že kdyby si lidé byli vědomi nové šance v dalším životě, nebáli by se tolik hříchu, omylu, což je lidské, ztratili by strach, hrubé vibrace potrava ještírků, z vyšších míst. Bible obsahuje podle testu civilizace DHOH i Plejáďanů 30% pravdy. Je tam jinak mnoho vraždění a válek, což samozřejmě nebylo obsahem původního učení Kristova. Obsahem původního učení byla láska, skutečná podstata člověka, hledání cesty ke stvořiteli, nikoliv války a zabíjení lidí. Začátek zřetelného odklonu křesťanských církví, a katolické církve především, od Kristovy věrouky se projevuje již ve věrouce sepsané a šířené apoštolem Pavlem. K formálnímu odklonu připravil půdu již jedna. Ekumenický koncil v Nikaji v roce 325 ve střetu s idejemi Arianů. Ke zjevnému odklonu od Kristova učení ale dochází až na 5. ekumenickém koncilu v Konstantinopoli v roce 553, který prohlásil teze o reinkarnaci za bludné a jednoznačně odmítl apokastazi, dřívější existenci duše před fyzickým tělem. Já sám jsem nebyl nikdy veden v církvi, a je mi skutečně dobře.